večeru který se jmenuje Růžový sád. To byly verzky Golesta. Protože život není procházka s růžovým sadem, tak jsme si ten název zvolili inspirativně. A rozhodli jsme si, že dneska si takový malý růžový sad tady společně vytvoříme. Já jsem pozvala moje letitý přátelé, se kterými se zajímáme o kulturu střední Asie, ale zároveň tady jsou i někteří hudebníci a tanečnice, které uvidíte, kteří jsou přímo z Kyrgyzstánu, naši hlavní hosté. Nevynecháváme ani děti. A ještě jsem měla tu čest pozvat překladatelku z perštiny, Sylvii Suto, která nás trošku seznámí a určitě nám vysvětlí, jak se to vyslovuje, protože já to nevím. Takže nás seznámí s tím, jakým perštinským jazykem, něco nám tady taky poví o něm a no, ona se uvede sama. Potom bude následovat tanec, perský tanec od Madel Arne, který bude takový hodně unedický. Jmenuje se to tanec věku. Ona chtěla, abych to řekla anglicky, ale já nemůžu s dobrou výslovností. Potom bude následovat takové duo Richard Mader s Petrem Mastrojany, který hraje na perské perkuse. Následovat bude choreografie perská, podání skupiny perského tance Shirin Dance Collective. A na závěr toho bloku, zhruba 30-minutového, uvidíte uzbeckého bubeníka Fahrada Daševa a Kulsaru Pekpajševu. A pak bude malá pauza a dáme další blok. Jo? Dobrý večer, přeji všem, slyšíte mě? Tak, já jsem Sylvia Šutu. Je to teda, není to perské slovo, je to teda maďarské. Já mám totiž velice, velice komplikovaný původ, ale od toho tady nejsem, abych to tady vysvětlovala. Takže, Perzie. Co vás napadne, když vyslovím toto slovo? No, teď nyní asi i tanec, ale jinak lidi většinou napadne koberce, sousedov kovců, kosour, nebo třeba šachy. Co vás ještě napadlo? Bazár. Výborně. Film, bazár, výborně. Dobře. Tak. Mnoho lidí, když řeknou Perzie, tak řeknou, no, kde to vlastně je? Řeknou současný Írán. Lidi, bože, tam je určitě hrozný nebezpečí, tam nejezdí, tam tě zastřelí, unesou. Já jim vždycky říkám, nebezpečno tam je, ale ne tak, jak si vymyslíte. Největší nebezpečí vám hrozí, že se do té kultury na dosmrti zamiluje. To je to největší nebezpečí. Mě to vydrželo 10 let. A současně vlastně vydávám po dlouhé době další učebnici perského jazyka, která tady vůbec v České republice chybí. Takže pokud by měl někdo zájem, tak můžu představit. Nicméně, abychom to dlouho nenatahovali, já vám tady přečtu jednu krásnou báseň. Kousíček persky a pak česky. Proč? Protože Persie na základě toho, že má historii víc než 3-4 tisíce let, jako jeden z mála národů přežila několik ničivých vpádů, ale dokázala si zachovat navzdory mongolskému, tureckému, arabskému vpádu, dokázala si zachovat svoji kulturu, svůj jazyk. A díky čemu? Díky tomu, že obyvatelé se naučili se bránit, naučili se být chytří. Chytrost je velice důležitá perská vlastnost. Takže, tato báseň je od básníka jménem Mulano, nebo Mulavi,
říkají mu taky Rumi, protože zemřel v oblasti, které se říkalo Rumu, v dnešním Turecku, kolem Koně. A přibližně můžeme říct, že básníci nejslavnější jsou v podstatě současníci našeho Karla IV. Takže, on jeký morný gift, az makar badam, mor ura gift, ej chodže homa, bah to basi gavan o míšan chorde jí, to basi aštar ve korban karde jí, to negašti sír ze anha در زمان. هم نگردی سیر از اجزای من. هل مرا تا که سپندر بهت بگم. تا بدانی زیرکم یا ابلهم. اولان پند هم در دست تو. سانیش بر بام کهکل بست تو. Jeden člověk lstí ulovil ptáka do sítě. Pták mu řekl, urozený, všichni chválí tě. Hubeného ptáčka chytil jsi, tím můžeš být jist. Teď omoutí, chystáš se mě oškubat a sníst. Snědl jsi přece krav a ovcí, co si hrdlo frálo. Za oběd tvé chuti padlo velbloudů nemálo. Nenasytil-li se z dosti za tu dobu snad. Mé drobné tílko ti rovněž nezažene hlad. Proto mi teď milostivě propust, mírně přeji. Šlechetný, vážený muži, dále neváhej. Dej mi svobodu a já ti své tři rady dám. Zda jsem rozumný či hlupák, poznáš toho sám. První radu poskytnu ti hned bez váhání. Prozradím ji, dokud spoutám sem tvou pevnou tlaní. Z vršku zítky dám ti druhou po svém osvobození. Z té rady se zaraduješ. Užitek mít, budeš mít. A pak na poslední třetí na stromě už chci ti dát, abys měl v životě štěstí, a i prospěch z těch tří řad. Poslyš první, ač mě lehce držíš ještě v ruce své. Nikomu a nikdy nevěř, co je nemožné. Sotva první poučku dal pták v lovcově dlani, vzlétl, sedl na zítku a usadil se na ní. Pokračoval. Nad minulým není radno mít alka. Co odešlo, toho přece nemá smysl litovat. Dále řekl, prozradím ti, drahocenou perlu mám. Váží 10 dirhamů a v zobáku ji ukrývá. Kdyby padla do tvých rukou, bohat byl i s dětmi byl. Ten poklad by rodinu tvou jistě navždy zajistil. Propásl si perlu a věz. Kdyby 100 let žil, podobnou bys v širém světě nikdy nespatřil. Tu lovec, jak rodička v přetěžké chvíli, tady do nářku se dal a rval si bousy a řídké brady. Zdrcen, sklíčen sténal. O, jak jsem hloupý byl, proč jsem to jen udělal? Ach, jak jsem pochybil. Proč jsem tě jen poslechl a svobodu ti dal? Ty si mě svou úskočností pustě oklamal. Tak ho na to. Nedal jsem ti radu, která zněla, aby ses netrápil nad tím, co se stalo včera? Nehořekuj, že minulo, o čem jsi neměl duchy. Nerozuměl jsi mé radě, neboj, jsi snad hluchý. Jiná rada, když jsem ti dal jako druhou, nebo ne, byla, nikdy, nikde nevěř tomu, co je nemožné. Vážím sám 3 dirhamy, jak mohu hlavu projít nech, mít v zobáku vzácnou pervu o 10 dirhamech. Lovec se zas pamatoval, řekl, dobrá, v této chvíli řekni mi svou 3. radu, ptáčku zkušený a milý. Tak upravil, dobrý skutek vykonal si, aniž víš, mou 3. radost si tedy plným pravem zasloužíš. To řekl a vesele pak rozhlédnu se v okolí, svobodný odlétl, dáli do stepí a do polí. Dávat rado hlupákovi, jenž je duchem chudý, je jako klíčivé zrno sídlo slané půdy. Díra hlupáka a hlubce záplatou je k nespravení. Cémě moudrosti jim nikdy pranic platné není. Protože je hlupák sluhou vždy své vlastní hlouposti, dáš mu radu, přeslechne ji, dál slouží své tuposti. Takže
díky prolhanosti, bych řekla, ale možná i často v dobrém slova smyslu, Peršané přežili dodnes. Bohužel tanec těchto krásných dam je v současném Iránu zakázaný. Nevím, jestli to víte. Ženy v Iránu tančit nesmí. Ale pořád to dělají. Prosím.